jestli jsem odborníkem, protože bych použil takové řečení z markologie, že odborník je ten, kdo přichází z jiného města, což nezřejmě platí. Takže jednak toto a druhá věc je, že hovoří o competitive intelligence, což je zážitost, kterou řada firem ignoruje a přichází ke krachu. A co nás může přivést ke krachu, by řekl zase klasik, může nám vykrátku přivést hazard ženy a odborníci. Takže já bych tedy jenom chtěl na začátek říct, že competitive intelligence je módní slovo, zároveň není bezobsažné, má mnoho významů a řekl bych, že je to perspektivní oblast pro studenty informačních studií a komunistů. Já teďka asi vidím, že se budou muset dívat jak na tenisovém utkání zleva doprava a zprava doleva. V případě, že byste ničemu nerozuměli, že něco říkám nejasně, tak mě samozřejmě zastavte. Pokud byste pochopitelně měli nějaké připomínky, tak vždy odpor vítám. Samozřejmě budu občas provokovat, neznamená to, co říkám, že je pravda. Jsou to zážitosti, které mám vyštěné, které mám prodiskutované, mám je někde zkoušené, ale vůbec to neznamená, že je to pravda. Navíc také znáte to, kdo umí, kdo dělá, kdo neumí, ten to učí, kdo neumí učit, ten to řídí, kdo to neumí řídit, ten to píše knížky. Takže berte to s rezervou, nicméně pokud byste se potkali s tou profesí, tak jenom dobře, protože je nesmírně zajímavá. S velkou oblibou čtu Financial Times asi tak dvakrát do roka, když někde letím letadlem, tak si vemu Financial Times, kterým samozřejmě z hlediska ekonomického až tak nerozumím. A viděl jsem tam ovšem krásný obrázek, když mě zajímá ta sekce informačních technologií, informačního světa, pokud tam je. A je jasné, že ekonomické věci ve Financial Times jsou pro mě samozřejmě z velké míry tedy zamrženy. Na druhou stranu si je velmi rád, takhle vždycky přečtu, když jsou samozřejmě přístupné systému pro Quest, což určitě znáte a můžete si je číst elektronicky, což jistě děláte, tak jsem tam objevil obrázek, kdy dva manažeři se baví o tom, co je důležité na trhu. A jeden říká, že takové hlavní první pravidlo trhu je, že když lidé poznají, co děláte, je na čase dělat něco jiného. A to si myslím, že je takové docela hezké krédo pro competitive intelligence. A pak bych to spojil s takovým krédem naší profese. Doktor Samuel Johnson v 18. století řekl, že znalosti jsou dvojího druhu, buď to máme znalost samo o sobě, nebo víme, kde se o něj poučit. A to si myslím, že je tedy velmi komplementární a na tom bych dnešní přednášku tedy vystavil. Začal bych případovou úlohou, která se nazývá Omnisal a je stará 12 let z roku 1987 a je docela učebnicová. Omnisal je zařízení na detekci HIV pozitivity ve slin a jedna firma se doslechla, že toto zařízení tedy existuje a teď je otázka, je to reálná zážitost nebo je to otázka jakési novinářské krachny, znáte to, když budete jíst 100 gramů brambor denně, ochrání vás to proti těmto nemocem, to znamená, je spousta dezinformací a fám. V roce 1997 internet ještě v českých firmách nebyl, začínal. Navíc mezi náma, když někdo něco vymyslí, dá to volně na internet, co udělá první? No, zajistí si práva duševního vlastnictví. Když někdo něco v euforii zveřejní volně na internetu, tak si myslím, že takový šéf výzkumu vývoje na instituce ho roztrhne, protože samozřejmě se tyto věci zveřejní úplně někde jinde. Takže když si lidé myslí, že to najdou na internetu, tak se mýlí, ale budíš, jak si k tomu se dostaneme později. V každém případě v té době
se využilo pro ověření, zda tento problém existuje. Databázového centra ST International, což je zkrátka The Scientific Technical Information Network, což je největší databázové centrum pro oblast vědecko-technických informací, největší na světě. Jsou centra samozřejmě větší, třeba Dell Corporation, ale v každém případě je to centrum, které velmi dobře míří do farmacie, medicíny, o které budeme dneska z hlediska příkladů a případů hovořit, neboť tam se konkrétní prostředí velmi tedy projevuje a budu to ještě přibližovat. V každém případě tedy v databázovém centru ST International je na 200 databází a dá se využít speciální služba, která se nazývá ST Index. Nevím, jestli jste o ní jako informační profesionálové slyšeli. Je to vlastně frekvenční analýza, kde se potenciálně problém může vyskytovat. Čili otázka zní, databázové centrum STN, které má 200 databází a které se rozprostírá až na třech kontinentech, to se to skládá z japonské části, z americké, která je prezentovaná Chemical Abstract Service a německé patentinformační centrum Karlsruhe, dohromady to tvoří databázu tří STN. A otázka tedy je předdotazovací jazyk, což vidíte, že je tedy příkaz SELECT, OMNI, SAL, OR, OMNI, proximitní operátor VIN, SAL, to znamená, že tam je pomlčka. Tyto věci možná znáte, běžný uživatel by je samozřejmě věděl. A databázové centrum se několik sekund zamyslelo, aby zjistilo, že 29 dokumentů se objevuje v databázi AIDSLINE, 6 v databázi BIOSIS, teďka přijde krásný název CBNB, neboli Chemical Business Newsbase, už ten název napovídá, že jde o novinky v chemii, farmaci. Dále databáze třeba MBase, to vám něco říká, Medline, to vám také něco říká, pak jsou farmaceutické databáze. Databáze PROMPT je zajímavá zkratka, to znamená Predicast, Overview of Markets and Technologies, neboli Predicastů v přehled druhu a technologií, to znamená, co se kde objeví nového, ve vědě výzkumu technologií se objeví v této databázi. A potom vidíte s jedním záznamem chodinka Science Citation Index, zde nazývaný SciSearch. To znamená, kdybychom spolehali na databáze klasické medicínském výzkumu a praxi, databáze třeba Medline, Embase, případně bychom do toho zapojili Science Citation Index, zjistili bychom, že těch záznamů tedy moc není. Jestliže vidíme, že databáze AIDSLINE obsahuje 29 dokumentů, může to napovídat, že se jedná o takzvané informační jádro, což jsme udělali krásně zásah do černého, pak samozřejmě jsou tam ještě další zajímavé databáze. Nicméně podívejme se, zda je to realita, nebo omysl je výmysl. Skutečně pánové Fang, Hudalia a Hoffman na kongresu v Japonsku v roce 1994 informovali o detekci HIV typu 2 ze SLIM. To znamená, otázka zní, firma, která se tuto informaci dozvěděla, je v konkurenční výhodě nebo není? Já si myslím, že je. Otázka, že se ptá třeba manažer firmy svého kolegy ze studií, podívej se, ty jsi v konkurenční firmě, říká ti něco o Mysal, no ty říkáš o Mysal, proč je to zajímá, jestli ho to zajímá, ta vaše firma, proč, prosím tě. To znamená, to asi není reálné. To znamená, takové to věci se musí zjišťovat diskrétně. Na internetu, internet v té době pro ty firmy nebyl, pak jsme si řekli, že tyto novinky asi na internetu také nebudou, protože internet je sice fantastický, ale je to převážně takzvaný dotcomový svět, neboli .com, a to znamená, kupte si mě, já se tady nabízím za peníze, ale když někdo něco vymyslí, tak to oni na internet nedá. To si nemyslete, to je dávno staré nebo zaplacené. Na internetu jsou věci samozřejmě hodně pod tím dotcomovým světem, po kterém surfuje třeba 95% populace, ale vy jako studenti informační vědy a knihovnictví víte,
že tu máme něco, co třeba nazýváme vlastnickým obratem invisible web, neviditelný web, to znamená prostředí, které není indexováno žádnými nástroji typu Google nebo AltaVista, Hotbot a podobně. Tyto tisíce search engineů a stovky větších a desítky největších jsou samozřejmě velmi zajímavé a přitažlivé pro většinu populace, ale my víme, že tam není světové poznání. Proč by se mělo světové poznání dávat volně na web? Víte, přece víte, že by se tím popřel informační trh a že to není reálné. Dostanu se k další události. Ta je z roku 1997 a pivovarnická společnost česká chtěla expandovat na německý trh. Je dobré si zjistit, jak je to v Německu s pivem. Německo má dobré pivo, určitě nemá špatné pivo, to znamená, jak si penetrovat německý trh českým pivem může být i neúspěšná zážitost. To není tak jednoduché někde začít vyvážet pivo a čekat, že se bude prodávat jenom proto, že je české. Existují zdroje, v tomto případě bylo využito systému Datastar, konkrétně i rozhraní Datastar web, a existuje zdroj, není vůbec důležitý ten název, ale ty zdroje jsou samozřejmě, jsou jich stovky a tisíce a stovky v těch databázových centrech, které jsou relevantní pro ty činnosti competitive intelligence, to si ještě budeme charakterizovat, co se tím vlastně myslí. Takže i obyčejný bulovský model a zeptání se na Beer a German nám dá třeba odpověď, že skutečně existuje článek The German Market for Beer, to znamená, je to přehled německého trhu s pivem, a když se podíváte, že se jedná o dokument, který má v tomto případě 107 obrazovek, tak to bude dokument analytický. Seženete takové informace volně na internetu, tam budou seznamy pivovarů, tam budou seznamy třeba nějakých veřejných informací, jak se třeba vaří pivo, jak třeba se pivo i třeba prodává, ale těžko tam budou třeba marketingové studie, když marketingová studie často stojí 100 tisíce a dělají to renomované firmy, to znamená, tato věc se musí zakoupit a není levná a stojí často desítky i někdy stovky tisíc korun a o těchto zdrojích ještě budeme hovořit. Otázka je, že tuto informaci jste schopni získat za několik minut, zaplatíte za ně velké peníze, ale mezi náma 10 tisíc korun na pozadí nějaké výzkumné aktivity nebo aktivity obchodní je zanedbatelná částka, jenže takhle lidé u nás často nepřemýšlí. Takže se podíváme dál. Co se myslí, já se omlouvám, že ty slajdy byly použity i v anglickém mluvícím prostředí, navíc docela rád tyto věci dělám v různých kavárnách, takže to načáhnu rukou, pak to naskenuji, abych vyráběl prezentaci třeba věc, kterou chci sdělit během 2 minut, abych vyráběl 2 hodiny. No tak to teda ne. Takže tyto věci vznikají třeba takto. V každém případě bych chtěl říci, že je samozřejmě velká podobnost mezi vedením války a mezi tedy competitive intelligence. Nikdo války si nepřeje, poznám se, že mě to někdo srovnání děsí, ale firmy bojují, trh je často nemilosrdný, měl by vést měly by se vést bitvy samozřejmě etickými metodami, jestli se nevedou, je to špatné, ale nicméně většina firem se snaží jednat eticky, ale samozřejmě zároveň velmi tvrdě. Mně se líbí tady citát Bedřicha Velkého, který řekl, že omluvitelné je, jaksi být poražen, ale není omluvitelné být překvapen. To znamená, jestliže jsme překvapeni, v nějaké činnosti, třeba v tom obchodě, není to dobře a něco jsme zanedbali. Toto si myslím, že můžeme i celkem přeskočit, my si to budeme potom povídat slovně. V každém případě si někdo myslí, že competitive intelligence je špionáž. Prosím vás, vůbec ne. Dokonce jako informační pracovník nebo profesionál bych si zakázal nelegální metody. Tady se mě ptali kolegyňky, co nahrávali rozhovor do vašeho
rozhlasu Libra, nebo jak se to jmenuje, tak se mě ptali, co se tím competitive intelligence myslí a čím je vymezeno. Řekl bych, a to je samozřejmě soukromý názor, že je vymezen dvěma zákony, a to zákonem o ochraně osobních údajů. To znamená, co je za tímto zákonem, by mě nemělo zajímat, na to jsou jiné organizace, jiné firmy, jiné instituce, třeba to může být policie, může to být samozřejmě nějaká třeba i detektivní kancelář, která třeba zjišťuje informace jinými způsoby. A samozřejmě ten druhý zákon je tedy zákon o svobodném přístupu k informacím. To znamená, mám právo na informace a lidé by si je měli informace vyžadovat, často vlastně této možnosti nevyužívají. V každém případě bych řekl, že jsou tady aspekty právní, to znamená špionáž například průmyslová. Když budete samozřejmě fotit plány konkurence, jedná se o záležitost, která určitě není právně správná a zároveň i eticky je zpochybnitelná. Druhá věc je, můžete někoho sledovat, můžete z někoho vytahovat informace a právně to problémy nepůsobí, ale působí to eticky. Si představte, že pozvete svého kamaráda do restaurace z konkurenční firmy a za účelem tedy zjišťování informace z něj taháte informace, co tady firma přizrahuje. Určitě to není nelegální, ale je to eticky zpochybnitelné, neboť jste vlastně kamaráda pozvali ne za účelem přátelského setkání, ale za účelem manipulace. Já se přiznám, že tyto metody se mi protiví a vůbec je nebudu jaksi uvažovat. Budu uvažovat oblast, která se nazývá oblasti competitive intelligence, otevřené zdroje, neboli open sources. My bychom řekli veřejně přístupné zdroje. Teď já se dívám zprava naleva, mám se dívat i na kameru, nebo to je mě jedno. Takže jak si tedy zapomínám, že tu kamera je a budu se dívat, jíle mi tedy nalevo, jíle mi napravo, abych rozdělil tedy pozornost mezi vás a když zapomenu, co mám říkat, tak se podívám na slajdy. V každém případě tedy bych chtěl říci, že špionáž vlastně není competitive intelligence. Není to ani třeba, když se řekne legální špionáž neexistuje, špionáž je špionáž prostě. A tam působí jiné složky, tam mohou působit zpravodajské služby, které ovšem mají vymezeny své působnosti zákonem a tam zase normální informační pracovník nevidí. Ale co se dá vlastně zjišťovat, jsou informace z takzvaně veřejně přístupných zdrojů, otevřených zdrojů. Já bych uvedl příklad z roku 1995, který bývá někdy literaturně citován, a to, že CIA prohrála, a to bych teďka to v uvozovkách, souboj s malou informačně brokerskou firmou, to znamená firmou, která se zabývá zprostředkováním informací, kdo zjistí více relevantní informace o zemi Burundi. Vyhrála to informačně brokerská firma. Ostuda pro CIA to není, určitě CIA má jiné poslání, nicméně to ukazuje, že sehnat informace o zemi může jít klidně z veřejně přístupných zdrojů. Na čem pracuje konkurence, je taky z veřejně přístupných zdrojů. Jestliže chci vědět, na čem technologicky konkurence pracuje, a je to třeba větší firma, určitě má nějaké patentové aktivity. Analyzovat si patenty je přece dovolená záležitost. Takže a kdo pracuje s patenty, jen se zeptejte svých třeba spolužáků z techniky, jestli někdy pracovali s patentem. Naprostá většina lidí patenty přehlíží. Přitom patent je vynikajícím nástrojem, jak analyzovat konkurenci, na čem právě technologicky pracuje. Čili bych si zakázal používat slovo špionáž. To nechme teda někomu jinému. Tato zážitost samozřejmě patří tedy do jiných sfér. Problém dezinformace. Dezinformace nemusí být neetická. Dezinformace může být součástí vedení konkurenčního boje, protože řeknete, že ujíždíte do Asie
ale že možná odjete někam jinam a neodjete do Asie, ale odjete do Afriky za cílem uzavřít nějaké obchody, čili jste konkurenci zmátli vlastně nějakou dezinformací. To znamená, nemusí to být lež, může to být polopravda. Je to samozřejmě otázka zase etického výkladu, nicméně dezinformace se schválně vypouští a nemusí to být samozřejmě záležitost nějaká, dejme tomu, právně pochybná a dokonce ani eticky nemusí pochybná. Prostě se snažím zakrýt pravé plány firmy, to znamená, firmy se snaží tedy mást konkurenci, na čem dělají. Nicméně, jeden zkušený obchodník mi říkal krásnou větu, která by obchodě měla platit a já bych ji podepsal, a to znamená být průhledný. To znamená, jestliže firma je pro vás důhledná, jestli víte, co od ní čekat, pak je to správný postup. To neznamená, že firma se nesnaží o taktiku, jak zmást konkurenci, to je samozřejmě dovolená zážitost, ale ta firma je průhledná, to znamená, víte, že ta firma třeba splní své finanční závazky. Řeknu příklad, firma IKEA. Firma IKEA si například prověřuje své dodavatele, jestli nevyužívají dětskou práci. To je přece jako velmi vnešené, to znamená, vy pijete kávu rádi, já také piju rád kávu, ale jako mezi náma, jako víme, jestli ty kávové boby nezbíraly děti, ručičky dětí třeba 12-letých, 10-letých na plantážích ve Střední Americe a nevyužíváme tedy dětské práce. IKEA třeba si nechává potvrdit od dodavatelů, že nevyužívají práci dětí. To se mi velmi líbí, takovýto certifikát. A to znamená, tyto věci, chce, aby firma byla pro ně průhledná. Je pro mě průhledná firma, že nevyužívá dětskou práci. A takhle si můžu stanovit celou řadu dalších kritérií. To znamená, myslím si, že obchodovat se dá asi tvrdě, ale dá se obchodovat jistě eticky. To znamená, IKEA si třeba své dodavatele prověřuje. Ještě IKEA tady zmíním později, protože z hlediska competitive intelligence je nesmírně zajímavá. A přestože to bylo řečeno na jedné konferenci, tak si myslím, že není problém, když to budu od představitele IKEA dále prezentovat, jak si třeba competitive intelligence dělají. Takže tak mi to připomeňte, kdybych na to zapomněl návod dalších příkladů. Co to je competitive intelligence? Je to velmi těžké vymezit. Patří to často do oblasti takzvaných war games, takových válečných her, to World War Games zní zase morbidně, ale firmy prostě se tak chovají a je potřeba tedy se na to tak dívat. V každém případě bych competitive intelligence vymezil pracovní definicí, že je to průzkum konkurenčního prostředí legálními a etickými metodami z veřejně přístupných zdrojů. Takhle bych si to vymezil pracovně pro naše dnešní setkání. Má to celou řadu dalších ještě desítek, stovek definicí, co autor pro různé pojetí. Jsou i různá synonyma. Je synonymum třeba market intelligence, to je třeba, dá se říct, průzkum trhu. To zase souvisí s marketingem, ale strategický marketing souvisí s competitive intelligence. To znamená, člověk, který dělá strategický marketing, vlastně si ani nemusí uvědomovat terminologicky, že dělá competitive intelligence. Dále máme, když máme důraz na tu konkurenci, třeba competitor intelligence používá. Pokud klademe důraz na firmní prostředí, třeba prověřujeme firmy v databázi typu Dun & Bradstreet nebo Compass, což jste možná slyšeli, databáze typu katalogů, rejstříků, adresářů, tak provádíme company intelligence. Když se to spojí ještě s informačními systémy v podnicích, používá se často termín business intelligence. Jeden pravěký termín se používá competitive business intelligence. Dneska business intelligence je spíše vymezen pro podnikové informační systémy. Nechal bych ho stranou, ten termín competitive intelligence se docela hezky zabydlel. Co dále? Zmínil jsem farmaceutickou firmu, já jsem tady zmínil farmaceutický průmysl, neboť je to krásné prostředí pro competitive intelligence. Farmaceutické firmy, pokud neberu firmy generické, to znamená čekají, až to, co spadne ze stolu, to, co už není chráněno patentově, budou vyrábět mnohonásobně levněji, mají většinou nějaký výzkum vývoj. Já bych to označil
oblastí, která se nazývá Research and Development, cizím výrazem, vy jste to slyšeli. A potom bych si vlastně vymezil, že vlastně oni mají nějakou obchodní činnost. Řekl bych, když si zjednoduším takový ten hospodářský svět, tak bych řekl věci, s kterými nemusíte souhlasit. Dneska není problém vyrobit, to dokonce můžu a použiju cizí slovo, outsourcovat do nějaké třetí země. To znamená, Japonci tady outsourcují výrobu automobilů, protože tady levná a šikovná pracovní síla, proč by to neudělali. Co je dneska problém? Je dneska schopnost prodat, to je jedna věc, ale také schopnost vymyslet. To znamená, schopnost vymyslet, zeptám se, je to o informacích? No, přiznávají třeba Britové, že několik desítek procent svého výzkumu dublují. To znamená, že se vlastně vyvíjí něco, co by bylo vymyšleno. To znamená zjistit si informace o tom, co bylo vynalezeno důležité. Na jedné konferenci v říjnu 2007 v Praze mi jedna paní ze Zlína říkala, že její kolegové z práce spustili výrobní linku a zjistili, že výrobek, který má z této výrobní linky jít, je patentově chráněn. Co to znamená? Vyhodili 2 miliony za výrobní linku. Jaká to je chyba? Manažerská, protože kdyby si zjistili, že tento výrobek je chráněn, no tak samozřejmě takovouhle osudovou chybu neudělají a teďka mohou jedině jednat, jestli jim dá firma licenci a ona řekne, proč by vám dali licenci, udělejte si z těch výrobních hal, si udělejte sklady a udělejte na marketing a to je prodávejte v Česku. No, takhle si vlastně ta firma třeba reagovat. To znamená, proč by vlastně měla ustupovat konkurenci. Je to chyba, že si firma neprověřila duševní vlastnictví daného výrobku, jak to vlastně ve světě je. A vlastně může taková firma samozřejmě skončit. Je to konkrétní případ třeba z té Jižní Moravy ze Zlína. Docela zajímavá kauza, kterou teda si velmi pamatuji. Chtěl bych teda říci, že je tu schopnost prodat a schopnost vymyslet. Schopnost vymyslet se pojí k oblasti vědy a výzkumu, to se mnou souhlasíte. Náš obor se kdysi jmenoval vědecké informace a knihovnictví. Nás zajímají informace pro vědu a výzkum. Už toto je jeden z prvních, bych řekl, důkazů, proč náš obor ke competitive intelligence má poměrně úzký vztah. A vůbec to není otázka nějakého biznesu, ale je to otázka práce s informacemi. To znamená, je tady vlastně informační podpora vědy a výzkumu. A pak je tu samozřejmě informační podpora té schopnosti prodat. Když vlastně vemu, proč firmy farmaceutické se spolují. Co spolují? Oni spolují často know-how, to znamená schopnost vymyslet se schopností prodat. Takže se spojí firma, řeknu příklad, třeba firma Astra se pojí s firmou Zeneca, neboť Zeneca třeba je velmi šikovná, patentek Astra má třeba, to je těžko samozřejmě říci, má je třeba šikovná uši na marketingu, spojí marketingové sítě, spojí know-how, když koupíte nebo spojíte firmy, využíváte vlastně know-how obou firem, firma se přejmenuje na Astra Zeneca a máte tu obrovského konkurenta pro další firmy na farmaceutickém trhu. Další věc je, a to znáte z marketingu, že jsou tady takzvaní pionýři a takzvaní následovatelé. Používá se pro ty následovatelé výraz followers, to jste určitě slyšeli. A dá se říct, že ten pionýr to má těžší. Ale na druhou stranu, když ten pionýr dobyde nějakou kvotu, tak tam dá, dříve se používal, když přijel ten zlatokop, tak přijel prospektor, zlatokop tam bolík a tomu se říkalo, věděli byste jak? Tomu se říkalo claim, jestli jste četli Jacka Londona, a mimo jiné patentování se často říká claiming, to znamená vlastně toto teďka je moje naleziště. To znamená, ten pionýr má jednu velkou výhodu, že tam zatuče ten kolík a je to jeho a ti ostatní mají smůlu. Ten follower ovšem má zase výhodu, že nemusí opakovat chyby toho pionýra, toho, kdo se vlastně prodírá těmi neprovládanými cestami,
A samozřejmě i čeká na chyby toho samozřejmě pioníra na tom trhu. Dá se říci, že třeba ve farmaceutickém průmyslu bych řekl, že pioníři jsou ti, kteří dělají výzkum, vědu a výzkum, a ti polouži jsou třeba generické firmy, které čekají, až skončí patentová ochrana daného léku a ten lék budou vyrábět. Mezi náma aspirín je lék, který může vyrábět kdokoliv, ale aspirín patří pouze komu? Jaké firmy? Bayer. To znamená, že vy vlastně platíte značku, to znamená, Bayer je vlastníkem značky aspirin a nikdo nesmí vyrábět aspirin pod názvem aspirin. Jestli to se pak vyrábí pod názvem acetylín, to je jedno, ale účinná látka je stejná. To znamená, ten, kdo vyrábí dneska lék s účinnou látkou stejnou aspirinu, je tedy samozřejmě ten follower a nemusí mít tedy samozřejmě na to ten původní patent. To znamená, léky, které třeba byly účinné před desítkami let, jsou účinné samozřejmě i dnes. Můžeme přeskočit k dalšímu slajdu a řekl bych, jak to souvisí s informačním světem. Víte, kdy se začala rozvíjet informační věda na světě, jaký impuls byl, o tom možná to tady vyplývá. 4.10.1957 vyletěl ruský Sputnik v Americe, nastalo obrovské zděšení a tehdejší prezident Dwight Eisenhower si zavolal své poradce, aby mu zjistili, jak je americká věda zajištěna informacemi. Obrovské překvapení, neboť Rusko bylo považováno za kolos, který se musí ekonomicky zhroutit, že stojí na vratkých hliněných ekonomických nožičkách. A najednou tedy je tady technologie, která dokáže vynést například i nějakou zbraň do kosmu a získat tedy převahu. A ta rovnováha sil, která byla tady od konce druhé světové války a která souvisela ve velmým krojením, samozřejmě se jeví jakoby narušena. Američané tehdy investovali obrovské peníze do rozvoje informační vědy, takže nepochybujeme, že Američani mají nejlepší informační a knihovní věd na světě. Jejich model není samozřejmě přenositelný plně na naše poměry. My jsme malá země a musíme třeba informace spíše sdílet, nemůžeme si dovolit všechno. Ale řekl bych jednu věc, že to s competitive intelligence z jinou oblastí souvisí v takzvané včasnosti. To znamená, competitive intelligence zakládá, že informace přijde včas. Měnil jsem tam právě ten výrok Bedřicha Velikého, že je vám prominuto, že prohrajete, ale není vám prominuto, že jste překvapení. V informační vědě se hovoří o takzvaném momentu zpoždění. Moment zpoždění je dokonce mnoho měsíců. Někdo si myslí, že to je lhůta pro vydání dokumentu elektronickou formou. To se mýlíte. Když vědec něco vymyslí, kam to pošle, do jakého časopisu? No pokud možno, s to největším inkla faktorem, je to tak. To se učíte. To znamená, on to nepošle do žádných, řekněme tomu, rozhledů. On to pošle do časopisu, který samozřejmě má vysoký impact faktor. A v takovém časopisu se dělá co? Jaké řízení? Recenzní. To znamená, to trvá řadu měsíců. Teď třeba se usnesou, že udělají speciální číslo k tomu tématu. To znamená, čekají se další měsíce. A přitom tedy vlastně se o tom problému vlastně nedozvíte, dokud ten problém není zveřejněn, protože jinou zprávu nemáte a musíte tedy číst samozřejmě jedině dokumenty. Číst časopis není vždycky výhra, jsou jiné typy dokumentů, tím bych se dneska nezabýval. Myslím si ovšem, že competitive intelligence potřebuje vědět co nejdříve oblast competitive intelligence, na čem konkurence pracuje. To znamená, myslím si, že ta včasnost tady je velmi důležitá. Mně se tam líbí jedna ještě věc z toho obrázku, který by samozřejmě ještě mohl mít jiné
souvislosti a který samozřejmě používám ještě třeba pro jiné typy přednášek, třeba právě ke vzniku informační vědy, tak mi se líbí výraz, který tady zní trošičku zase militantně, a to je information weapons. To znamená, používá se termín jakoby informační zbraň, že informace se považuje samozřejmě za zbraň, myslí se to samozřejmě si tedy v té výhodě. To znamená, zase určitě tu linku data, informace, znalosti znáte, nicméně tedy ten termín information weapons se mi docela líbí ve vztahu ke competitive intelligence. V roce 1943 jakýsi kapitán Zacharias nebo Zachariáš, těžko říct, jestli to byl Maďar, Slovák, Čech, Řek, ale byl to důstojník, zpravodajský důstojník amerického válečného námořnictva, byl pověřen analýzou, jak jsou dostupné informace, jak je to s tajnými informacemi, jak je to s veřejnými informacemi. A i když ta čísla by dneska byla jiná, on došel k zajímavým závěrům. On zjistil, že 95% informací je veřejně přístupný, to znamená, jsou například v knihovnách. 4% se nachází v šedé zóně. Co to je šedá zóna? Já to zjednoduším a udělám tady rovnítko šedá zóna, rovná se zóna, kde se třeba vyskytuje šedá literatura. Co to je šedá literatura, určitě víte. To znamená třeba výzkumné zprávy, technické zprávy, disertace a podobně. No a potom 1% bylo označeno tajné. To znamená, lidé přeceňují, že je velké množství tajných informací, ne, je jich pouze 1%. A 95% informací je veřejně přístupný. A proto tedy, a to se mi líbí Americe, jak Amerika se ke knihovnictví chová velmi vznešeně a dokonce pro účely competitive intelligence používá jeden nádherný výraz, a to je gold mining. To znamená, že z knihovny těží zlato. Knihovna je skutečně ve velké úctě. Že to není skladiště, ale že to je samozřejmě obrovský, a já bych klidně se nebal použít výraz datový sklad, nějaké datové sklady, data warehouses, které jsou vytěžovány za účelem poskytnutí relevantní informační služby. Jak by řekl inženýr Merta, nestor informační vědy, správným lidem, správný znamená připravený, ve správnou chvíli ty správné informace. To je přece princip naší profese. A toto si myslím, že platí i pro informační služby v oblasti competitive intelligence. My používáme termín informační cyklus. Já jsem tento obrázek zdeformoval, protože jsem chtěl, abyste viděli ty obrázky současně, a protože jsem si s tím zase nechtěl hrát samozřejmě 2 hodiny, tak jsem z toho udělal tyto šišoidy a ten první ukazuje informační cyklus a ten druhý zpravodajský cyklus. To znamená, když vemu zpravodajský cyklus, tak ten probíhá nějakým zadáním, sběrem informací, pak se ty informace zpracovávají a analyzují. Tam ten zpravodajský cyklus může mít ještě další fáze, ale tento se mi docela líbil v té své jednoduchosti. A pak je nějaký výsledek samozřejmě, a informační cyklus má zase informace, které plynou z prostředí, informace se shromažďují, to jsou třeba procesy akvizice. Pak se analyticko-synteticky zpracují, to je třeba v českých knihovnách oblíbená katalogizace nebo třeba zpracování dokumentů do nějaké báze dat, indexace, zpracování do anotací a tak dále. Pak se uloží, to je velmi důležitý proces, tam samozřejmě dneska patří i takové věci, jako jsou web archivy, a samozřejmě uložení je poměrně důležité, nebo víme, že se to musí uchovat pro další generace třeba ne za stovky, ale třeba za tisíce let. Pak je proces vyhledávání a pak je proces rozšiřování. Vidíte podobnost mezi informačním cyklem a zpravodajským cyklem? Já ho vidím. Jo? To znamená, že informační a zpravodajský cyklus má hodně společného, a tudíž bych řekl, že cyklus, který se používá v competitive intelligence, je velmi, velmi podobný informačnímu cyklu. Z toho vyplývá, že se naši absolventi, že se naši lidé z informační a knihovní profese uplatňují v procese competitive intelligence, dokonce už u nás, ale zejména ve světě. Budu ještě o tom potom podávat nějaké důkazy přímo z internetu.
Dá se říci, že je tady něco, co bychom nazvali vytěžování informačních zdrojů. A při vytěžování informačních zdrojů je role informační profesionálně zastupitelná. Nevěřte tomu, že si koncový uživatel bude dělat všechno sám. Zejména competitive intelligence jsou služby s přidanou hodnotou a pokud vím, v našem oboru se hovoří o informačních službách s přidanou hodnotou. To znamená třeba zpracování speciálních zpráv, reportů, je poměrně velkým uměním. Zaregistrovali jste, že existují služby, které třeba staví na vizualizaci dat, to znamená, jsou dneska možnosti takzvaného visual searching. Určitě jste třeba viděli, že takovouto službu zavede některé search engine, a nebo dokonce všiml si toho někdo u systému EBSCO? Schválně zvedněte ruku, jestli někdo si všiml. Vidíte, je tady pár lidí, že tedy si všimli, že existují visual search a jsou to zajímavé věci a jsou speciální softwary, které staví na data miningové technologii a zároveň poskytují speciální vizuální vazby. S těmito softwary pracují třeba Scotland Yard, určitě FBI, CIA, určitě s tím ale pracují banky, já vím, že vlastně pracují některé banky, teďka nebudu jmenovat, teda, abych samozřejmě nezpůsobil nějaké fopa, ale několik českých bank vlastní tyto softwary, které vám ukáží tyto informace v jiné podobě, než že jsou to nějaké tabulkové výstupy. Vy je vidíte vizualizovaně. Kdybych měl třeba i zmínit některé firmy, které se tím u nás zabývají, tak bych třeba zmínil produkty firmy Kovek. Já si myslím, že tady nemůžu zase říkat například místo firmy PEEP, nejsme ve veřejnoprávní televizi, takže třeba firma Kovek nabízí speciální softwary, které ukazují vztahy mezi třeba podnikatelskými subjekty. Kdo si myslíte, že to ještě může využívat? Jedna oblast, která má ke competitive intelligence blízko a dokonce k našemu oboru. Protože pracují velmi tedy blízko naší profesi. Investigativní žurnalistika. Investigativní žurnalistika přece díky za ní, že odhaluje třeba různé podezřelé subjekty, a takže když v novinách čtete, jak co s čím souvisí, tak je to třeba tím, že často pracují se speciálními nástroji, kde ty věci vidí. To znamená, na obchodní rejstřík se dají nasadit tyto nástroje a vy vidíte, že tento člověk sedí v představenstvu této firmy, této firmy, této firmy, tam jsou v souvislosti zase s jinou firmou. Ono to samozřejmě působí na jednu stranu, že ta souvislost může být nevinná, na druhou stranu to můžou být zajímavé věci. To znamená, používá se někdy pro tuto zážitost i výrazu text mining. Text mining je oblast, která si myslím má docela perspektivy. A kdybych měl vlastně toto schémátko, které tedy mě bylo líto vyhodit, tak nakonec jsem ho naskenoval, tak bych řekl, že jedna z velkých oblastí, ať je to internet nebo profesionální svět, je takzvaná správa obsahu, content management. Co je dneska problém? Není problém technologie, ale správa toho obsahu. To znamená, kdo zase dělá s obsahem? To přece informační pracovníci, knihovníci. To znamená, zase vidíte, že naše profese k tomu má blízko. Co bývá problémem v našich končinách, to je tím, že lidé s informacemi neumí pracovat, neexistuje informační výchova efektivní ve školách, to znamená, lidé nevědí, že tady existují třeba jiné zdroje než internet. Když už to třeba vědí, tak neví, jak to zapojit třeba do výuky. Jestliže si někdo stěžuje na knihovníky, že jsou příčinou toho, že se zdroje nevyužívají, prosím vás, příčina je u nás učitelů, protože když učitel zaúkoluje studenta, aby využíval informační zdroje, tak to je to účinné. Ten student prostě musí toto využívat. Takže ta informační výchova skutečně začíná tedy od motivace ze strany učitelů, ale potom problém je ještě aplikace. Mám informace, umím je interpretovat a neumím to aplikovat. V competitive intelligence bychom mohli hovořit o schopnosti mít konkurenční výhodu, competitive advantage. To znamená, tento termín se používá běžně ekonomické teorie a praxi a velmi souvisí právě i s touto oblastí. Když bych řekl a přistoupil ke konkrétním informačním zdrojům, tak my pracujeme s informacemi, které nazýváme primární, sekundární a terciární. Marketingový
výzkum pracuje taky s pojmem primary a secondary research, primární výzkum, sekundární výzkum, a nebo také pracuje někdy s pojmem, říká se tomu field research, a nebo ten druhý výraz, desk research, neboli tedy výzkum v poli. Mohli bychom to klidně i trošku dramatizovat a říct si v tom bitevním poli, to znamená, jak třeba probíhá metoda primárního výzkumu toho field research. Že třeba někam zajdete, že otestujete výrobek, někam zatelefonujete. To je činnost třeba, kterou firmy dělají pro posouzení třeba konkurenčních výrobků. Ale druhá možnost je, a ta má zase s naší profesí hodně společného, a ta se nazývá desk research, neboli výzkum od stolu. To znamená, nikde nechodím, ale tady odtud z Masarykovy univerzity, z fakulty filozofické, z kabinetu knihovnictví a informačních studií, se připojím databázím, například databázovém centru LexisNexis, Dialog, STN, a zeptám se na nějakou informaci o dané třeba podnikatelském subjektu a získám informaci sice placenou, ale legálně, a toto se nazývá desk research. Databáze můžeme dělit na mnoho způsobů, já bych použil takové pracovní dělení, které se mi osvědčuje, že máme databáze bibliografické, faktografické, filmotextové a typu katalogů, rejstříku, nemyslím katalogy knihovní, ale třeba rejstříky firem. Takže třeba znáte rejstřík firem český ARES, to je třeba na Ministerstvu financí České republiky, tak je databáze těch rejstříků. Co z toho zjistíte? Zjistíte takzvanou kancelářskou informaci, to je další pojem, který třeba Competitive Intelligence používá, a kancelářská informace je základní informace o firmě. To znamená, firma jak se jmenuje, kdo třeba tu firmu vede, jakou má adresu, čím se zabývá. To je kancelářská informace. Mohou tam být i základní finanční údaje. A většinou jsou vlastně dva typy databází, které vyplývají ze zákona. Takže například u nás ze zákona vyplývá databáze ARES, kde musí být každý, kdo má právě to své IČO, dříve nazývané. V Německu to je třeba ta báze Ekoregistr, a vlastně jsou tam všichni, ať jsou to teda právnické osoby nebo fyzické osoby. Pak máme obchodní rejstřík, nemyslete si, že obchodní rejstřík tedy je všude zdarma, u nás zdarma je, nakonec stát to platil, protože to korupční prostředí, jak si Česko oživilo světové slovníky, nejenom slovem robot, ale i slovem tunelování. Takže z těchto důvodů tedy obchodní rejstřík zaplať pánu je přístupný zdarma a my z obchodního rejstříku můžeme lecos také vyčíst. To jsou rejstříky, kde už jsou třeba jenom právnické osoby, nejsou tam třeba fyzické osoby. To znamená, když mi třeba personalisté v jednom podniku řekli, no my si zaměstnance prověříme, jestli nepodniká, jestli není obchodní rejstřík. Já říkám, to vám stačí, no to vám stačí naprosto. Jenže neuvažovali jedno, že aby někdo podnikal, nemusí být právnická osoba, ale fyzická osoba, a tudíž už potom musí jít do systému ARES. Pak jsou databáze, kterým se říká inzertní, nemyslím, jak se to slovo inzerát, ale už tam není povinnost být. Těmi systémy jsou například databáze od producenta Dun & Bradstreet. Říká to někomu něco Dun & Bradstreet? Slyšeli jste? To je největší producent informací o firmách, zkrátka D&B, když tak se můžeme ještě k tomu vrátit v nějaké diskuzi. A to je producent, který samozřejmě je největší na světě a sbírá informace i o českých firmách, to znamená, já mám destrý pro střední východní Evropu, to znamená, chci si zjistit něco o ukrajinské firmě, zeptám se na destrý, když tam ta firma je, je to dobře, když tam není, i negativní informace, a když tam ta firma je, naplňuje se to heslo, ten slogan toho mého známého, který podnikal a řekl být průhledný. To znamená, jestliže firma se vyskytuje v těchto adresářích, zanechává určité informační stopy a znamená to, nechci se skrývat, chci, aby se o mě vědělo, to znamená, ta firma je zdravá, snaží se třeba jaksi chovat průhledně. Jestliže firma se schovává, je jasné, že nezanechává informační stopy. Jestliže firma nezanechává informační stopy, je to podnět pro otázky, aby se ptal, proč ta firma o sobě nedává vědět. Každá zdravá firma o sobě nechává vědět nějakým způsobem.
Faktografické databáze, to jsou databáze třeba statistické a řeknu, zmíním jediný systém, třeba MOBIC, která zmíní ty systémy třeba Českého statistického úřadu, případně Eurostat, ale zmínil bych, jestli třeba někdo slyšel, jenom stačí zvednutí ruky, nebudu se ptát dál, třeba systém TrackStat. Říká vám to něco? Systém TrackStat, když tak klidně www.trackstat.com, je informační systém, který monitoruje 90% obchodních toků z celého světa. To znamená, když mě zajímá export mléka z Německa do Belgie, tak to tam najdu. Je to poměrně složité dotazování, to znamená, nemůže to dělat uživatel, který k tomu systému přijde poprvé, ale systém TrackStat je například typický faktografický systém, systém statistických informací o obchodních tocích. A když tam je 90%, tak je to samozřejmě poměrně dost, ale je to systém placený. Nemůžeme chtít, aby tento systém byl zdarma. Databáze bibliografické znáte, systémy plnotextové také. Stačí zmínit, tady v Česku je populární systém ProQuest, který osobně mám velmi rád, a systému ProQuest je zmíněna databáze AviInform. Zaregistrovali jste to někdy, AviInform. Ta monitoruje několik tisíc časopisů, mám pocit 2500 časopisů ze světa technologií obchodu. A tato databáze je vlastně hybridní, protože je střídavě bibliografická a střídavě plnotextová. To znamená, profesor si to vyzkoušejte a zeptejte se třeba na český automobilový průmysl a budete překvapeni, kolik článků bylo třeba napsáno. Já myslím, že toto můžeme opustit, když tak bychom se k tomu vrátili. Zmínil bych tedy, že vyhledávání informací je proces, který s competitive intelligence souvisí, a už bych řekl, že výběr zdroje a výběr centra, kde to realizuji, je součástí know-how informačního pracovníka. To znamená, člověk, který umí zpracovat informaci o konkurenci, často neví o těchto zdrojích, které jsou třeba relevantní. To znamená, kdo z vás slyšel třeba dneska poprvé Dana Bradstreet? Nebojte se zvednout ruku, Dana Bradstreet. Přitom je to největší producent informací na světě o firmách, a teď si vemte, že tuto informaci nevidí ani lidé z toho ekonomického světa. Přitom už tady je strašně moc let, je tady desítky let, teďka jsem zapomněl ten rok, kdy byl založen, ale je to tedy už velmi stará firma z historií. A dá se říci, že stále o něm lidé nevědí. To znamená, když si třeba podnikatel shání informace o konkurenci, tak může využívat například speciální kódů. U nás se používá dneska klasifikace, viděli byste, klasifikace o catch byla nahrazena. Tak a to se píše NACE, nebo asi NES se to vyslovuje, to klasifikace, která pochází z Evropské unie. A v zahraničí je třeba klasifikace, která sice už dneska je nahrazena jinými, ale stále se používá, SIC kódy, Standard Industry Classification, nebo se používá klasifikace North American Industry Classification System, NICS. A vy vlastně můžete najít, co je velká výhoda, jak řeknete třeba výroba bot, to se dá říct, švéd, obuvní, kožedělné zpracování, ale kód vám přece řekne úplně přesně, o co se jedná. Kodovníky, to je přece jaká teorie ze srpčních jazyků našeho oboru, to znamená, vytváření kodovníků je zase zážitostí našeho oboru. A vy třeba zjistíte, jaký je kód pro výrobu bot, a chcete se zeptat na následující věc. Kdo vyrábí boty ve střední a východní Evropě? Nezajímají mě teďka jednotliví obuvníci, ale dejme tomu, že bych si stanovil, že chci firmu, která má víc jak 10 zaměstnanců, to znamená firma třeba, která už tedy produkuje třeba více než třeba jen obuvník. A zeptám se, že bych chtěl firmy, které třeba zahrnují Polsko, Maďarsko, Slovensko, Českou republiku. Dane Brestík mě ty informace poskytne. Za chviličku mám pod sebou kancelářské informace, kde mám informace o firmách, které vyrábějí boty,
zemí Polsko, Maďarsko, Slovensko, Česká republika, více jak 10 zaměstnanců, to umíme jako vyhledat a v zásadě můžu vidět, jestli to je moje konkurence, nebo můj partner, nebo to víc, co s tím samozřejmě chci dělat, ale zeptám se, je to práce pro informačního pracovníka? No samozřejmě, že je. Když přijdete do knihovny v zahraničí, často tam máte poličku, která se nazývá Business Information a je součástí právě referenčních služeb řady knihoven poskytovat tyto informace a dokonce ve veřejných knihoven. Já vám ukážu potom odkaz třeba, nebo to můžu zmínit, se najděte třeba sami, na článek, jak veřejné knihovny podporují competitive intelligence. Veřejná knihovna v regionu může přece pro podnikatele nesmírně mnoho udělat. Řeknu příklad, všichni kupujeme zahraniční zdroje. Já zase omlouvám, přestože nejsem jejich marketingový zástupce. Zmíním systém, který určitě někteří znáte, Anopress. Je to tak? Anopress je vynikající český zdroj, který třeba monitoruje veškerou produkci tiskovou, tu podstatnou, českých zemí. Takže se budu chtít zeptat, kdo na východní Moravě podniká v oblasti třeba plechů, tak to zjistím samozřejmě z článku, ale udělám si základní obrázek. Anopress je dneska součástí firmy, která se nazývá Credit Info Česká republika, dříve Albertina Data. Pozor, to je jiná Albertina, oni se vždycky rozvedli, byla to jedna Albertina, takže Albertina Ikomepra, Albertina Data. Albertina Data byla pohlcena islandským gigantem Credit Info a vznikla Credit Info Česká republika a mimo jiné mají produkt, který se nazývá firmní monitor. To znamená, vy o té problematice třeba, kdo vyrábí plechy, zjistíte nejenom, co se o tom píše v článcích, ale vy zjistíte dokonce ty zmíněné kancelářské informace, ale oni jdou ještě dál a podobně jako na Nebrestří mají další typ informací, jako jste slyšeli, a ten se nazývá kreditní informace. Kreditní informace nejsou informace o kreditních kartách, ale kreditní informace mají charakteristiku, že obsahují takzvanou bonitu nebo rating firmy. To jste určitě někdy viděli, že se firma hodnotí třeba kategorii AA- nebo kategorii B-. Tyto kódy, zase se používá slovo kód, mají obrovský význam a dejme tomu, že vy vlastně si můžete o té firmě zjistit, jak je třeba zdravá. To znamená, jestliže firma se třeba nachází v kategorii třeba C-, znamená to pro vás, že firma je třeba pro vás riziková. Nebo naopak je levná, můžete ji koupit, abyste tu firmu oživili třeba. To znamená, to dělají firmy, a řekl bych příklad, Credit Reform, to je stará německá firma z 19. století, www.creditreform.cz, www.creditreform.de, a to je firma, které zavolá třeba ředitel banky, který ani nemá ponětí o informačních službách a řekne svému asistentovi, asistence, zavolejte do Credit Reform a zjistěte nám o subjektu ABC všechno, co je dostupné. A oni vypracují třeba kreditní informace, znamená informace zhodnocení. To znamená, to jsou důležité věci. Databáze neplatičů, to je typická kreditní databáze. Jenom to také zmiňuji velmi rychle, o tom by mohla být speciální přednáška, ale už jsme si charakterizovali dva typy informací o firmách, a to jsou informace kancelářské a kreditní. Pojďme teda dál, protože jsme si zjistili, že vydávání informací samozřejmě souvisí s competitive intelligence. Zmíním jednu věc, a to se, nebo takovou úlohu, případovou Hepsera. Ví někdo, co to je Hepsera? Zeptám se, a víte, kdo je to Antonín Holý? No, Antonín Holý je v současnosti nejvýznamnější, nebo nejznámější, ale asi nejvýznamnější český vědec, který dokonce bude možná navržen na Nobelovu cenu. On to bude problém, kam ho navrhnout, jestli za chemii nebo za medicínu, protože podobně jako Louis Pasteur je to chemik, ale přitom posloužil velmi světové medicíně. A mimo jiné, třeba je autorem léku Hepsera, konkrétně chemický název Adefovir-Rituvoxil, kdy teda tento lék je v současnosti nejúčinnějším lékem proti hepatitidě B.
Tento výrobek, nebo pardon, tento produkt vznikl teda, nebo tento vynález, tento objev vznikl tedy samozřejmě v Čechách. Problém je, že udělat klinické zkoušky je velký problém a stojí to miliardy dolarů. To není, že myslel jsem lék a přijdu nemocnice a už budu se to testovat. To znamená, že se musí zaplatit týmy lékařů, musí se zaplatit veškerá logistika, výzkumné týmy. Je to velmi náročné a třeba takové klinické zkoušky stojí doslova miliardy dolarů. Takže to vlastně koupí firma, konkrétně v tomto případě firma Gilead Sciences, což je americká firma, která vlastně potom vlastní duševní vlastnictví. Vy si řeknete, není to škoda, ale ona to samozřejmě škoda je, ale my jsme malá země a nemůžeme si dovolit zafinancovat několik miliard dolarů na klinické zkoušky nějakého léku. A mimo jiné existuje v biznesu jedna oblast, která se říká licensing, to znamená firma se zaměřuje na vynálezectví a pak to prodává dál. Je to práce s informacemi? Jedině, a souvisí to třeba i s kompetitivní internet, souvisí. Konkrétně tady byla otázka na Hepseru, kde se vyskytuje Hepsera, v jakých databázích. A podívejte, v jakých databázích se objevuje problém Hepsera. Já to nemám ani kvůli tomu problému Hepsera, ale kvůli těm názvům databází, které nejsou podstatné, ale ukazují, o jaké databáze jde. Databáze, kde je 22 dokumentů, se jmenuje Newsletter Database. Je to plnotextová databáze, která monitoruje zase veškeré světové dění v technologiích, výzkumu, vývoje, biznesu. A tam najdete plné texty. Databáze Airbase vám je známá. Vidíte, že tam Medline není vůbec. Vidíte, Medline tam není. Medline je až s jedním dokumentem někde dole. Ale já bych zmínil třeba databázi Drug Launch. A to je databáze třeba, která píše všechno o lécích od fáze výzkumu až po fázi prodeje, licencí, kdy byly schváleny v jaké zemi. Je to nástroj competitive intelligence? Je. Já se dostanu dál, abych vám ukázal jinou databázi, která se tedy nazývá R&D Focus, kdy tedy v této databázi se zeptáte na Hepseru a podívejte, získáte komplexní informaci, která není jenom lékařská, ještě půjdu dál, abyste zjistili, že že existují jiné názvy, zjistíte chemický název, zjistíte registrační čísla chemických abstrakt, další kop, to znamená, ptát se na Hepseru znamená ošidit se o spoustu dokumentů, protože se můžu zeptat číslem 1423400.99.6, což je rodné číslo právě látky, která se jmenuje adefovir dipyloxil. Podívejte dál, zjistíte, že kdo je autorem, vidíte popis, komerční sumář, to znamená, vidíte všechno, co se o té firmě, o té třeba firmě píše, Gilead Sciences ve vztahu k léčivu, vidíte, jaký je status licencí, vidíte, v jakých zemích už to je registrováno, to znamená, v USA už je to uvedeno na trh, zatímco v Evropě je to ve fázi registrace a ve Švýcarsku je to ve fázi preregistrace. Je to důležitá informace pro obchodníky velmi a tato informace na internetu nebude. Toto je služba s přidanou hodnotou, takže vidíte, že oslovení databáze, která je jinak volně dostupná, ale je placená a s kterou pracuje informační pracovník, slouží nástrojem competitive intelligence. Dostaneme se dál, zase k nějakému popisu, třeba klinickému, to by bylo třeba pro lékaře. Podívejte, vidíte historii té látky, nebo toho léku, kdy byl uveden na trh, takže vidíte, v jakých fázích se nachází. To je pro firmu samozřejmě důležité. Já jsem tady použil, je tady možný odskok do internetu, abych třeba ukázal, jaké databáze jsou třeba právě pro tu farmacii. Já teďka ty věci přeskáču, vy tu prezentaci budete mít stejně jak k dispozici, nebo ji dám na web. Takže podívejte třeba klinické zkoušky. Teďka, když se zeptám na tyto věci, s jakými informacemi u nás pracuje lékař? Naprosto většině pouze s Medlinem. Možná, že někdo ještě s Embasem, ale jsou databáze, kde on se může dozvědět o těchto věcí ještě s větším předstihem, než ten Medline, který měl jeden záznam třeba. A podívejte, jsou tady třeba
různé studie, lékové studie, nežádoucí účinky. To znamená, můžete být informováni podstatně dříve o těchto věcech, než třeba budou na českém druhu. Zase tedy může být konkurenční výhoda. Já ty databáze jenom projdu, ty nejsou podstatné. Jenom tady zmíním třeba jeden zdroj, Dialog Local Reporter. Víte, co to je za databázi? Tam monitoruje všechny tiskové agentury významné ve světě. Takže když se zeptám na nějaký problém z Jižní Ameriky, tak mi odpoví, já nemusím prohlávat internet, tam ta zpráva nebude. Ale já ještě vlastně mám poslední zprávu, třeba, která jde v Argentině. Takže se zeptám v Argentině, jak to je s trhem třeba, dejme tomu, nealkoholických nápojů, tak databáze Global Reporter mi nějakou základní informaci dá. Ne sice nějakou převratnou, je to taková novinová zpráva, jako z Hospodářských novin, ale dostanu nějaký základní přehled. Máte to okamžitě, děláte tedy samozřejmě s několika tisíci agenturami najednou, které na první databázi. Projdu dál celkem. Dostanu se, to tam dáte spíše pro vás, abyste viděli, že není jenom Medline. A zeptám se na jinou zážitost, která souvisí s Competitive Intelligence, jak se dělá vývoj léků. Firma si zjišťovala, kdo dělá vývoj léků firmou, pardon, metodou in silico. Dneska se léky vyvíjí metodou in vitro, neboli v laboratoři, ale pomocí počítačových modelů se dá lék vlastně vymyslet, říká to metoda in silico. Představte si, že si zjistíte databázi, kterou i možná třeba vy znáte, Excerpta Medica Biology, se zeptáte postupně, kdo se zabývá návrhem léčiv, metodou in silico, a nakonec máte 33 dokumentů, které jsou relevantní, tím dohledáte firmy, kancelářské informace, případně jiné informace, a máte přehled, kdo je třeba hráčem na trhu vývojem léků metodou in silico. Je to competitive intelligence, je to informační činnost, informačně brokerská třeba, je to. To znamená, zase vidíme symbiózu CI a competitive a informačních služeb. No a podívejte, skutečně je to tedy dokonce reálná zážitost a mohli bychom si o tom přečíst i nějakou bibliografickou, následně plnotextovou informaci. Já děkuju za pozornost. Ještě bych ovšem neskončil, protože náš čas je tuším do čtvrt. Já bych rád nechal prostor pro vaše otázky, abyste třeba i případně se mohli zeptat, ale na adrese infonavigator.blogspot.com jsem pro vás chtěl připravit nějaké odkazy. Jak je strašně důležitá, když kliknu třeba na Competitive Intelligence, jak je strašně důležité dodržovat etiku. Je organizace světová, která sdružuje Competitive Intelligence profesionály a nazývá se SCIP, neboli Society of Competitive Intelligence Professionals. Je to organizace, která sdružuje možná a zbytečně draze ty lidi. Tam je možné, teďka bych to nepřehnal, ale mám pocit, to vychází ke kurzu nějak asi 3,5 až 4 tisíce Kč ročně. To je velmi drahá zážitost. Že se tím možem zabývají knihovny, vám dokážu jednou adresou, která se nazývá www.sla.org. Říká vám někomu z vás název Special Libraries Association? Jak byste přeložili Special Libraries? Odborné knihovny bychom mohli říci. A podívejte, co uděláme. Já si otevřu další okno, abych mohl teda se zeptat na www.sla. A podívejte, to je typická knihovnicko-informační asociace. Jsou třeba lékařské knihovny, veřejné knihovny a tak dále.
SLA vydává časopis Information Outlook, možná vám to něco říká, to je časopis, který tady ukazuje právě na informační a knihovnické potřeby ve výzkumu, podnicích a podobně. To, co u nás často bohužel není, dříve to reprezentovala zaniklá soustava VTEI, Vědecké, technické, ekonomické informace. A podívejte se, já se zeptám jen tak volně na slovíčko, nebo na sousloví Competitive Intelligence, a zjistíme tímto jednoduchým dotazem, kolik článků se zabývá CI, že mají dokonce certifikovaný program, že dokonce oni mají takzvanou Click University, jestli bychom řekli celoživotní vzdělávání, tak SLA spustilo e-learningové prostředí, které nazývá Click University. A tam je třeba celý kurz Competitive Intelligence. Oni jsou řádově levnější než je Society of Competitive Intelligence Professionals. Ale mezi náma právě, že informační pracovníci a knihovníci, kteří jsou v této oblasti sdružení, velmi dobře vědí, co to je CI. A dokonce byste našli, i pro Questu byste našli články a knihovny, jsou velmi užitečné pro činnosti CI. Dokonce se CI dokonce dostává do osnov a na to zase máte jiný odkaz. Tady třeba jsem dal tedy odkaz na Competitive Intelligence témata v osnovách knihovnicko-informačních, já se omlouvám, vůbec nechci říct, že to je vlastně jakoby článek, jak si tedy ode mě to není podstatné, ale chtěl jsem ukázat na to, jak v některých souvislostech se dostává do naší oblasti téma Competitive Intelligence a že se tím zabývají právě třeba knihovnicko-informační školy. Dokonce je to zcela běžné dneska jak v zahraničí, dokonce u nás. Pokud vím, že i v Brně jsem zaregistroval, že máte předmět Competitive Intelligence. Zase k tomu jsou nějaké předpoklady. Vrátím se zpátky, abych upozornil na jinou věc. A to je, že Competitive Intelligence má etický kodex. To je strašně důležitá věc, etický kodex. Takže etický kodex je podobný jako kodex informačního broukera v něčem. A víte, kdo reprezentuje informační broukery, jaká organizace ve světě? Třeba ve Spojených státech, otevřu si další okno a ukážu vám. Říká vám něco možná Mary Ellen Bates, je to tak? Jako hvězda informačních služeb, informačních zdrojů. A ta je čelní představitelkou organizace, která se nazývá www.aiip.org neboli Association of Independent Information Professionals. A podívejte se, když byste zase hledali, jsou tam autoři, kteří o CI píšou, Mary Ellen Bates nebo Mary D. Oyala, která jezdí i na Inforum, často přednáší o tématu Competitive Intelligence. Je to téma tedy, na jednu stranu zní to velmi hezky, tak jako tajemně, jako řeknete třeba Invisible Web, neviditelný web, což asi víte, co znamená. Víte, co znamená neviditelný web? To určitě to už je termín, který je známý několik let. Na druhou stranu není bezobsažný a cokoliv spopularizuje naši profesi a ukáže, že naše profese může být nahrávačem informací ve správnou chvíli správným lidem, je jenom dobře. Takže když bych se zase zeptal třeba tady na Competitive Intelligence, určitě bych byl úspěšný. Oni mají určitý kodex, kodex informačního broukera a já jsem chtěl upozornit, že kodex Competitive Intelligence je důležitý, že třeba se důrazně to není špionáž. Tak, a já bych možná udělal takový možná závěr jednou větou, když bych řekl, že mezi činnostmi CI a informačními profesionály není rozpor, ale naopak symbioza. A že si myslím, že to ovlivňuje knihovny nejenom odborné,
třeba podnikové nebo výzkumní ústavu, ale je to ovlivňuje i podnik, že to ovlivňuje i veřejné knihovny, neboť veřejné knihovny mají třeba své uživatelů, to jsou podnikatelé a myslím si, že je dobře, aby knihovny byly v tomto ohledu užitečné. A v tom vidím budoucnost, neboť činnosti CI jsou podle mě přidanou hodnotou a vlastně ani nevíte, jestli jednou v takové oblasti neskončíte, neboť si myslím, že české firmy tuto záležitost budou muset objevit, pokud chtějí být konkurence schopné. Takže já vám děkuji za pozornost, zbytek bych nechal tedy na vašich otázkách a berte to, že to byla taková jakoby pilotní zážitost, taková jenom exkurze základní, dalo by se samozřejmě o tom hovořit z další lekce a v další souvislosti. Takže děkuji vám za pozornost. Takže nějaké otázky? IKEA, dobře. IKEA tu činnost nenazývá ortodoxně competitive intelligence. Oni se zajímají o něco jiného, ale competitive intelligence to je. Je nezajímá ani konkurence, co vyrábí, ale je zajímají materiály. To znamená, kolik stojí hliník, kolik stojí dřevo, kolik stojí třeba nějaké třeba barvy, kolik stojí prostě materiálové záležitosti a sledují si ceníky na trhu a podle toho potom způsobují strategii. Zajímavá informace zevnitř IKEA, která byla prezentována na konferenci, tudíž si myslím, že asi může být dávána dál, kdy oni jakoby vlastní specialisty na CI nemají, to znamená konkurence a že tak nezajímá, ale zajímají je ceny. Mimo jiné to souvisí s oblastí, já to tady mám nazvané, když jsem zmiňoval třeba Country Intelligence, abych vám taky ještě něco ukazoval, odskočím kousek dál. Říká někomu z vás něco CIA World Factbook? Všet to říká ideální pro cestování, ale to třeba je, souvisí s Country Intelligence. A Country Intelligence máte třeba zdroj, který se jmenuje World Factbook, jsou to informace o zemích světa. Takže podívejte, koho to může zajímat, informace o zemích světa. To competitive intelligence dá ještě strukturovat na celou řadu problémů nebo oblastí a counter intelligence bude zajímavé pro koho asi? Pro investory. Takže podívejte, když bych chtěl třeba investovat do Kazachstánu, tak se podívám se na Kazachstán, takže, nebo asi vezmu něco menšího, takže si vezmu třeba, tady jsem to někde zahlíd, třeba Arménii, tak abych tam šel rychle. Takže Arménie a máte o ní základní údaje od, dá se říct, historických věcí, pak přes geografické, až jak si stojí třeba makroekonomika, jak si stojí třeba populace, jak je populace stará, řekl příklad demografické informace. Mají zajímat obchodníka? No určitě. Vzpomeňte si, vy jste moc mladí, ale na vás byla zaměřena reklama, ale vidím tu i kategorii středního věku, kdy si vzpomínám, že začátkem 90. let byly reklamy na mobilní telefony zaměřený na užovaného teenagera jedoucího na skateu, jak telefonuje. A to je přesně ta generace, kdy maminko, tatínku, já jsem naší maturitní třídě poslední, nemám mobilní telefon, kup mi ho. Jako, to znamená, že samozřejmě demografická informace je strašně důležitá, takže určitě tady bude perfektní biznis s důchodci v budoucnu, až nás budou miliony. Protože jiné země jsou mladé, to znamená, mladá země je založena třeba na nějaké úplně jiné marketingové strategie, to znamená, tam zvolíte jiné reklamní možnosti, jiné produkty. Jo, to znamená, i internet začínal, prosím vás, vlastně mezi generací mladých lidí a chudých lidí, to jsou u nás třeba vědci a studenti, takže se začali prodávat CDčka, protože asi Mercedesy se na internetu první neprodávali, ani drahé kožichy, to všechno přišlo třeba později. Takže toto je zdroj competitive intelligence, counter intelligence. A ještě mě teda dovolte jednu věc, že třeba tyto věci, segmenty, třeba trh
s hliníkem v Evropě byste třeba objevili v takových zdrojích, jako je Economist Intelligence Unit. Říká vám to něco, Economist Intelligence Unit? To je velmi významný producent, už ten název, Intelligence. A taky vidíte třeba The World Leader in Global Business Intelligence. Dalo by se říci, že toto bychom nahradili, třeba oni to tam někdy mývají, ten slogan, že jsou vedoucím představitelem v Country Intelligence. A tady byste našli třeba, podívejte, Country Analysis, nějaká data o segmentech. Stejně tak to najdete na adrese třeba www.euromonitor.com a podívejte, jestli jsem se strefil. Takže vidíte, máte třeba reporty o třeba spotřebitelích na střední východě a tak dále. To zase patří do competitive intelligence, akorát se nazývá často counter intelligence. Je to spojené třeba na regiony. Stejně tak třeba zdroj, podívejte, zajímavý Data Monitor, www.datamonitor, a podívejte se, jak je to drahá zážitost. Chtěl bych třeba vědět, podívám se na třeba X kladiště, Data Monitor. Vidíte třeba, nebo nemusíme, abych to zrychle, podívejte, nějaké slušnosti, zprávy, interaktivní modely, firemní profily a profily zemí. Potřebujete to investovat? Potřebujete. To znamená, zase třeba tyto věci patří do competitive intelligence. Takže to jsem jim odpověděl, že třeba právě IKEA si sleduje něco, co bych zahrnul na hranici country intelligence. To znamená, jak si třeba materiály vedou ve světě, protože je to zajímá, protože prodávají věci z hliníku, z různých slitin, ze dřeva a tak dále. Myslím si, že pokud to byl pro vás nějaký exkurs, že CI je souvislost, že je velmi souvislé s informačními službami našeho typu, tak je radost a potěšení na straně, pokud jste přesvědčení, že to nemá v naší profesi nic dělat, tak na to máte právo a pak třeba se to nepotkalo, ale to záleží na vás, takže děkuji ještě jednou a na viděnou.